porazíme na fotbal, No. na půlu tam budeme. Dobrý. Tak snad budeme do 3 domů. Jo, teď za chvíli pojedeme. Holky zajdle odběhnou. No pojďte, holky, pojďte! No, já bych tam nemohl říkat. Co tam udělal na páteři úzel? Pojďte, jedem! Bob! Makej, Bekovačky, no? Jo. Pojď! Už to vypadalo. Jedu na nohy. Frekvence, jo? Dobře, pojď, dobře! Jedej! Pojď! Šup, je dobrý! Pojď! Jednou rukou. Hezká váha. Šestičko popřálo. Trošku jsem zdržela, takže to spadlo, jak jsem se... Dobře,